Vteřin na to, ale byla minulost, když se dostáváme společně s vámi také ke startu dnešního závodu. 758, viděli jsme tam velmi rychle jedoucího Jana Pitharta, to je závodník, který je letos na první pozici, protože pozice na prvním, druhém a třetím místě se hodně dobře počítá, 156 a 152. Viděli jsme tam konkrétně Jana Šmídu a se 152 Michala Slámu, to je zatím první a druhé místo. Velmi dobře se tam tlačil také vnitřní stopou Petr Šik se startovým číslem 155 z Moravec týmu, který do té první pravotočivé zatáčky jel ze třetí pozice a snažil se tam tlačit vnitřní stopou, tady ale velká smůla několika závodníků hned po startu, nejvíc to bohužel odnesl se startovým číslem 169. Samozřejmě končí závod pro všechny další závodníky, kteří projedou prostorem startu a cíle. A budeme moc rádi, pokud se u nás Ondra Zelený zastaví, pokud nás teď slyší, protože ten jeho dojezd vypadal Masters, velmi dobrý výkon. Od začátku do konce pojištěná druhá pozice. Jiří Těba může slavit, protože tohle je zasloužené, výborné, skvělé druhé místo, a to konkrétně se ztrátou 1 minuty a 2 vteřin. Jirka Chyba si samozřejmě hned po projezdu cílem plácá se svým koučem Viktorem Zapletalem. Je tam radost, je s tím druhým místem určitě spokojená. Vidíte nakonec, že ten odstup na třetí pozici nebyl tak velký, protože Vláďa Karásek na třetí pozici projíždí cílem právě teď. A nakonec Jirku Chybu a Vláďu Karáska dělilo jenom 15 sekund, to znamená Vláďa Karásek v tom závěrečném okruhu stává. Ze 4 okruhů, první čtvrtina závodu 604, 603, ale viděli jsme tam také 601, tak to jsou závodníci, kteří teď jeli velmi dobře, podíváme se na to, jestli vše je bez technických problémů, vidíme tam také jeden pád, nakonec několik závodníků, kteří se zdrželi, to je Jaroslav Kulhavý, Sajdejky, ne, tak teď už je to v pořádku, vidíme tam ale 648 a technické problémy Richarda Sloukala, jinak výborného závodníka, který teď nasedl a bude pokračovat dál. Pevně věříme, že se ještě chytne minimálně ve druhém nebo ve třetím. Úspěšně ji vybojoval Honza Zatloukal a bere bronz, zatímco
neoblíbenou bramborovou medaili získává Matyáš Fiala z čest cyklotýmu Tábor. Tak to byl krásný závěr elitní čtvrky závodu kategorie kadeti. Jana Sáska na první pozici časem 45 minut a 58 vteřin. Na druhém místě samozřejmě Jan Sáska na první pozici. Závodník, který je na startu juniorské kategorie, zatím výborný start, startovní čísla 203 a 206, tam byl Janik Tomáš, závodník z Německa a také František Hunca,